Ahoj, David, EU-runner, tak tentokrát vás zdravím z Polska, ze závodu Grania Tatr. Je to závod v polských Vysokých Tatrách na nějakých 70 km a je tam skoro 5000 metrů převýšení, takže se máme na co těšit. No a jsou 4 hodiny ráno a za chvilinku je start, tak jdeme na start. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šlapu 10. kilometr, svítá a dneska to jde nějak hůř než obvykle. Trošku mě pobolívají kolena a úplně se necítím. Taky jsem úplně vzadu startovního pole, ale to mi vůbec nevadí, protože aspoň se mám před koho prodírat. Kilometrů a skoro 3 hodiny, tady to není jednoduchý. Jak jsme nastoupali na hřeben, tak to jde pořád nahoru dolů, hodně kamenitý, náročný terén, takže nic není zadarmo. No, každopádně tímhle tempem to budu mít až do večera. Myslím si, že před setměním se dostanu do cíle. Uvidíme. Tak ještě jeden větší kopeček, myslím, že tamhle ten. A první část budu mít úspěšně za sebou. Vlastně celý tenhle běh je rozdělený do 3 částí. Vždycky se z nějakých 900 vystoupá do 2000, chvilku se běží po hřebeni a pak se zase zaběhne dolů. No a takhle se to opakuje 3x. No a tu první část už pomalu dokonču. Mám necelý 20. kilometr, nastoupal jsem skoro ke 2000. Km a první občerstvovačka konečně. Je, mám žížeň. A jdeme zas nahoru. Dvanáctá hodina. Sluníčko začíná pořádně připalovat a začíná mě taky bolet hlava. Buď je to z nadmořské výšky, anebo protože jsem od rána nepil kafe. No každopádně, jak říkám, tyhle běhy může běhat jenom blázen. A nebo psycholog. A už zase jdeme dolů. Km jsme za půlkou a to je vždycky taková dobrá psychologická hranice, protože od té půlky to vždycky začne utíkat daleko rychleji. Takže zbývá 34 km do cíle. To slunce je čím dál tím horší. Teď za 8 km jsem vypil litra půl vody nebo nějakého jonťáku. Zbývá mi půl litru jonťáku na další 4 km. Ale naštěstí to bude z kopce dolů. Ještě tady kopeček a pak už se snad pošnečíme zase dolů. Teďka tady nějaký spoluběžci strašili, že tak stíháme limit na občerstvovačce. Vodu už žádnou nemám, no ale každopádně za kilometr jsem na občerstvovačce, tak snad to stihnu. Občerstvovačku jsem dorazil na poslední chvíli. Za nějakých 5 nebo 10 minut, co jsem odcházel, tak se zavírala. No a teďka mě čeká 14 km, který musím zvládnout za 4 hodiny, abych byl pořád v limitu. Je to natěsno. Jsem myslel, že mám větší rezervu, ale fakt běžím úplně v limitu. Thank you.
Tak tohle je ta třetí část tohohle běhu a zase se běží vysoko do kopce. Tamhle je ten kopec. No a pak už mě čekají nějaký 300 metrový, 200 metrový kopečky, takže takový naše domácí kopce, nic hroznýho. Takže pokud zvládnu tenhle velký a vejdu se do časového limitu, tak bych někdy kolem 8, půl devátý mohl být v cíli. Celodenní výlet. Mám výbornou motivaci. Tady v chaloupce za kopcem prodávají pivčo a když hezky vylezu kopec, tak si dám za odměnu jedno pivko. Je, já už se těším. Je to drsný, borec tady dole skončil dehydrovaný. No, myslím si, že to není úplně jednoduchý závod. Další borec tady skolaboval. Už letí vrtulník. Jsem na kopcu, pivo je moje. Myslím, že to tady podcenili s těma občerstvovačkama. Protože ty lidi tady padali jak mouchy. Po cestě jsem viděl několik lidí, jak si sedalo do stínu a už nemohlo. A jenom si odpočívali. Prostě chce to větší podporu. A tamhle mají to pivo. Tam někde u jezírka. Tak za chvilku mi pípne 50 km a mám skoro 4,5 tisíce metrů převýšení. To je hodně. To je na každých 10 km 900 metrů. Taky mi to sem trvalo 12 hodin. Tenhle běh fakt není zadarmo. A pořád bojuju s tím, jestli stihnu časový limit na občerstvovačce a jestli mám risknout to pivo nebo ne. Ale uvidíme. Ještě mám čas se rozmyslet. Ale nádherný to tady je, to zas jo. Mám ho. Na zdraví. Tak na občerstvovačce jsem nějakých 30 minut před limitem, takže pořád mám dost času na to, abych to doběhl do cíle. Dobře, dobře. 10 km do cíle a teď je to prý 3,5 km se běh dolů. Tak aspoň trošku zrychlím. Zatím to pořád vypadá, že doběhnu do cíle s nějakým 30-minutovým bufferem nebo rezervou proti tomu limitu. Takže dobrý. Čtyři kilometry do cíle, nakonec tam budu téměř hodinu před limitem, super. Ale bylo to hodně náročný a myslím si, že tohle byl jeden z nejnáročnějších, možná nejnáročnější letošní běh. Fakt to bylo drsný. Tak jo, pro dnešek je to všechno. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát lajka, nezapomeňte odebírat můj kanál. No a už brzy se můžete těšit zase něco dalšího. Takže do té doby ahoj. Congratulations! Congratulations! Congratulations. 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 Yeah,